Víte, že chtěla z natáčení Harryho Pottera odstoupit? Že její první láskou byl herecký kolega z této čarodějnické ságy? A myslíte, že je původem z Velké Británie? Emma Watson. Tento příběh se začíná psát 15. dubna roku 1990 v Paříži. Dvěma právníkům, manželům Watsonovým, se narodí dcera, kterou pojmenují Emma Charlotte Dear Watson. Ve věku 5 let se její rodiče rozvádí a Emma odjíždí se svou matkou a bratrem Alexem do Oxfordu. Začíná vystupovat v řadě divadelních představení, školních hrách a v 7 letech se dostaví její první ocenění, když vyhrává recitační soutěž. Anglické školy objíždí castingové agentury a hledají vhodné představitele do dětských rolí nového filmu Harry Potter. Emma jde na konkurs náhodou kvůli svým kamarádům. Následně se dozvídá, že společně s Rupertem Grintem casting vyhráli. Získává tak svou první filmovou roli. I never thought to look in here. I checked this out first term for a bit of light reading. So, has anyone seen a toad? A boy named Neville's lost one. No. Oh, are you doing magic? Let's see then. Spisovatelka Rowlingová je Emmou v roli Hermiony od začátku nadšená. Film se okamžitě stává kasovním trhákem. Ze tří hlavních postav je zdůrazňován především herecký projev Emmy. Za roli Hermiony Grangerové je následně nominována na 5 cen, z nich skutečně vyhrává ocenění pro hlavní ženskou roli v kategorii mladých umělců. Celkově za filmy o Harry Potterovi inkasuje v přepočtu zhruba 900 milionů korun. I mean, they did it in such small chunks that it wasn't, you didn't really have to remember that much. Mm-hmm. It was just... She does an amazing job in this film. Později si všimnou i další tvůrci a tak natáčí například filmy Noé, Apokalypsa v Hollywoodu, kde je chválena za svůj komediální talent, nebo film Charlieho malá tajemství, za který získává cenu People's Choice Awards. Jako nezletilé holce musí veškeré její finance spravovat rodiče. Emma od nich během puberty dostává kapesné 75 liber týdně. A tak, když se v 17 letech dozvídá, kolik peněz dosud vydělala, je velmi překvapená. I think it's because people expect me to live in a castle in Scotland. Right. And like to see me in a New York setting without a wand and a cloak and stuff, right. People can't really put it together. S rostoucím věkem se o Emmu začínají zajímat také různé módní a kosmetické značky. Stává se tváří nové kampaně značky Burberry. Objevuje se na módní přehlídce roku 2010, jaro a léto, po boku svého bratra Alexe, který se živí jako model. V roce 2011 začne spolupráce s firmou Lancome. Ta trvá až do konce roku 2013, kdy je Emma nahrazena herečkou Lily Collins. I přes množství práce si Emma nachází čas i na studium. Od roku 2009 do roku 2014 studuje anglickou literaturu na prestižní soukromé škole Brown. Mimo to se věnuje oblíbeným aktivitám, jako je třeba pozemní hokej a házená. Také ráda cestuje. Natáčením Harryho Pottera aktuálně strávila 45% svého života. Snaží se ignorovat slávu. Bydlela na koleji, kde sdílela pokoj s dalšími 8 lidmi. Tvrdí, že při studiu na soukromé škole Brown nepotkala nikoho, kdo by po ní chtěl autogram. Miluje tanec. Při natáčení Harryho Pottera se Emma zamilovala do Toma Feltna, představitele Draka Malfoye. Její nejhorší noční můrou je, že se nikdy nezbaví škatulky Hermiona Grangerova. Emma Watson je vyslankyní dobré vůle při OSN a hájí ženská práva ve světě. Její čisté jmění činí zhruba 1,2 miliardy korun. Jezdí Toyotou Prius a vlastní dvě nemovitosti. Dům na severu Londýna, který vyšel přibližně na 111 milionů korun, a chatu ve francouzském Meribel, kterou v roce 2008 koupila za 37 milionů korun. Do dnešního dne jí chata vydělala více než třikrát tolik.
dále utrácí za luxusní oblečení, například za značky jako jsou Ralph Lauren, Calvin Klein, Armani, Dolce Gabbana, Dior a spoustu dalších. Emmy Facebook má v současné době 31 milionů fanoušků. Na Twitteru je to pak 19,3 milionů a na Instagramu 3,5 milionů. Ani na jedné sociální síti však příliš neprezentuje svůj soukromý život. Jsme rádi, že jsme vás mohli seznámit s touto půvabnou herečkou. A koho mladého a úspěšného vám představíme za týden? Sledujte Teens!